My jako městská policie Kladno pořádáme v současné době náborové aktivity u žáků maturitních ročníků zde na Kladně. Je to z toho důvodu, aby jsme do našich řád přilákali nové strážníky s novým pohledem na svět, na společnost, to, jakým způsobem my se chceme vyvíjet. Tak kvůli dnešní přednášce určitě zvažuji, že k městské policii možná po střední škole půjdu. No tak asi jsme zjistili takové informace, které na internetu jen tak asi neseženeme a nezjistíme a určitě mi to něco dalo. I bez vysoké školy se vlastně můžeme posouvat výš a výš, což u státní policie třeba tak není. Mojím cílem je minimálně 15 těch míst obsadit maturanty. Je to z toho důvodu, že společnost dneska se většina přesouvá do kyberprostoru. A já bych potřeboval mladí lidi, nebo chci mladí lidi, kteří mají naprosto odlišný názor nebo vůbec náhled na ten svět.